Naměř si nás jenom. Sakra. Ale už jsou hodiny. No jdeme. Už? Jde to potem! Kde to je mlčí? Ty moje. Tvoje! A Jo. máte hodiny. To bylo. 58. Jde to potem! Takhle. Ale holka je zůru. Nevadí. Kolik je minuty? Ještě ne. Hm. Dědo můj, Ticho! voda učí. Ticho buď. Ale úplně to mám. Ale natočili jste kameru. Jo, máme to. Jo, a pošli mi Počkej. jako vojáci. To natáčí. Co natáčí? Co? Zdravím. Ještě ne, tak ještě ne? Počkej. Sparta, 9. Oni už tam vítají. Na nově. A nevím ještě. Ale, 21. ticho, ale, ticho. 11. Já musím nějak klidně. 10. Ne, A jak bude 12, tak hned bude bouchat. Ticho, ale. To bude. Tam je reklama. A teď. A teď musím zakřičet, až bude 28. 27, 26, Ne, ne. 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, Ne, no. 16, 15, Co blbne, 13, 12, 11, Počkej, ale. 9, Ne, ne. 8, Sedm, 7, Ne. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Čtvrtinový rok. Šťastný rok. Tak, Šťastný, že mám taky. tady No, to je taky. To bude na YouTube. Jo. Čekám, že Šťastný nový rok. tak já mám šťastný nový rok. Šťastný nový rok. A to se fakt natáčí. Saděství se jada květ. Počkej, Všechno nejlepší do nové roku 2012. to nevadí, bude to na YouTube. 2012! Pane, poslouchejte.